vítám u nového videa a dneska konečně video, co jsme teda koupili Eliotovi k prvním narozeninám. Chtěla jsem samozřejmě, aby to nebyly nějaký nesmysly, ale aby si opravdu s hračkama vyhrál nebo prostě potřebné věci, které jsou okolo toho prvního roku. Jako první to teda byly, samozřejmě je to pro Eliota, ale bylo to hlavně pro mě. A to teda hlavně kočárek, protože jsem se rozhodla dát pryč už trojkombinaci, protože byla pro mě hodně těžká a už jsem potřebovala něco, co složím prostě do kufru. Ta trojkombinace se musela oddělávat, prostě vršek, spodek, takže jsem se rozhodla prostě, že už ji pošlu dál. Bylo to teda velký loučení, protože to Neonato, to byla srdcovka, byl to nádherný kočárek, koupila bych si ho opravdu znova. Takže Neonato doporučuji, pokud jste tě holky a rozhodujete se nad kočárkem, tak Neonato prostě úplně boží, já jsem byla strašně spokojená. No a nakonec jsem se rozhodla teda pro Stouk. Ten Stouk jsem se rozhodla protože jde dávat pro a protisměru. Já jsem chtěla Eliota ještě, aby viděl na mě. A je fajn, my jsme s ním spokojení, do toho terénu něco vydrží, už jsme byli i na takové trošku hrbolatější cestě a všechno super. A teďka mám v plánu teda pořídit ještě něco ultralehkého, takový to, co prostě hodím do kufru a když potřebuji jenom tady do města nebo něco, taková rychlovka, tak jsem se rozhodla ještě pro jeden a ten vám někdy příště ukážu. Potom teda další věc, která byla taky spíš jakoby taková bezpečnostní a kterou jsme teda potřebovali, byla autosedačka, protože jsme dávali pryč už trojkombinaci a autosedačka z ní už byla malá, takže už jsme chtěli autosedačku, která je napevno v autě a zůstává tam. A rozhodli jsme se pro značku Avionaut. Je to teďka úplně novinka, je s Isofixem, takže bezpečnost super a jde dávat zase i proti směru, i potom po směru, ale samozřejmě nejvíc bezpečný je mít co nejdýl dítě v protisměru. A zase vám tady ukážu fotečku. Jinak u autosedačky plánuju úplně samostatný video, protože je to velký téma a chtěla bych vám tady tu autosedačku ukázat do detailu, protože je opravdu super, mají spousty barev, ale hlavně ta bezpečnost je na prvním místě. Tak, pak už se přesuneme teda k Eliotovým věcem, tady takovou největší věc, mám to tady hnedka po ruce. Eliot dostal teda odrážedlo. Tady takhle, jestli to je dobře vidět, doufám, že jo. Dostal odrážedlo od Zopy. A je teda až od 18 měsíců, ale my jsme ho pořídili teď a jezdíme s ním na něm už teďka, protože on ještě teda úplně nedošáhne na zem, ale teďka s ním jezdí a oni jsou úplně nadšený. Nevím, jestli mi sem půjde vložit video, ale pokud jo, tak vám ho zem dám. Tak jako další věc dostal potom nočníček. Tady tenhle Kingsgood s ondálkou. Ten je teda úplně strašně designový, nádherný. Má tady vlastně opěrku o záda, má tady takhle pokličku a tady ten kyblík se normálně vyndá a prostě se to vylije. Přijde mně jako super praktický a navíc je fakt pěkný. Takže doporučuji, protože to je prostě krása. Mají taky různé barvičky, my jsme vybrali teda šedou, pak mají samozřejmě pro kluky nějaký modrý, růžový, mají toho tam opravdu hodně. Od všech těch věcí vám dám samozřejmě odkaz dolů pod video, tak se pak můžete mrknout. Teda přejdeme k hračkám. U nás teďka momentálně nejoblíbenější hračka, kterou dostala, jsem ráda, že jsem ji koupila. Je tady tahle motorická hračka z chytré opičky. Jmenuje se to Vyskakovací zvířátka a je o to teda hrozně velký zájem a já se vůbec nedivím, protože Eliot se na tom zabaví strašně dlouho. Fakt prostě je to hrozně pro ty děcka takový chytlavý. A co to teda dělá? Prostě ty zvířátka se tam takhle dají mačkat, jsou na pérkách, takže to Eliota baví, jo. A je to vyskakovací, takže prostě když se to přidrží a pustí, tak to prostě vyskočí a on se vždycky hrozně u toho řechtá, je to fakt jako super. Cena tady těch vyskakovacích zvířátek byla nějakých 490 korun, takže je to sice víc, ale je to fakt dřevěný a je to kvalitní, není to prostě nic špatného pro ty děti. Je to vlastně vyráběný ve Francii a fakt za ty peníze to stojí, protože máte o zábavu postaráno s dětma.
Tak, ještě z chytré opičky máme jednu věc a to tady tyhle senzorické kostky. Je jich tam hodně, já je všechny tady neudržím. A každá ta kostka má za prvé zvířátko, takže si můžete s dětma ukazovat zvířátka, krokodýl, žirafa. No a za další, každá ta kostečka má prostě v sobě třeba kuličky, tady ta má tady kuličky, anebo, jo, třeba tady ještě, anebo všelak chrastí, jo. To dělá takovej zvuk, ještě tady mám třeba tohle, to zase dělá tohle, prostě má to hodně věcí, jsou to takový ty motorické věci pro ty děti a to Elio to teda taky hodně baví. Takže kostečky taky doporučuji. Jinak cena kosteček je 579 a já mám teďka ještě 10% slevu, takže kdybyste chtěl někdo pořídit něco na chytré opičce, tak dám vám dolů kód. Mám tam teďka slevu, tak je super využít, i pokud chcete pořídit něco jiného, protože tam mají fakt jako super věci. Potom nesměly samozřejmě chybět hračky od Little Dutch. Elio dostal klavírek. Babička se nám trošku sekla s barvou, koupila růžovou, ale nevadí. Takže máme trošku holčičí barvy, ale vůbec nám to nevadí. Klavírek hraje, takže je to jedno. A ještě dostal tady tu pišťálku od Little Dutch a s tou si s Klaudinkou taky vyhrajou. Klaudinka na ňu hraje, Elliot se na ňu kouká a už se to učí do toho foukat, už mu to docela jde. Takže taky super. Tak jako další dostal Elliot tady tyhle dřevěné bajkové hračky. To dělá paní ručně. A jsou to nádherný takovýhle lízátka, zákusky a je to fakt nádherná práce. Fakt prostě úplně dokonalý. Koupíte to třeba na Flairu, paní má na Flairu účet a má to fakt krásný. Má to jak takhle pro kluky i pro holčičky růžovou variantu. Klaudinka dostala od tam obchod, ještě jsem ji pořídila, takže s tím si vyhrajou taky oba dva. A má to v takové krásné taštičce. Takže zase vám dám dolů odkaz. Tak, potom dostal od Strady, tady toho známého Fisher Price. A ten je zase takový taneční, takže hraje takový tancovačky. Mačkací hrající hračky u Eliota teda vedou, takže super. Pak samozřejmě oblečení. Dostala tady tyhle od tety ze Zary tepláčky na léto, krásný. A potom z Fun Baby jsme pořídili už na léto kraťásky. A tady tyhle s kšandama. Ty tam měli teďka ve výprodeji úplně za směšnou cenu a jsou fakt nádherný. A jinak takhle, kdo jste z Brna, tak doporučuji do Fun Baby zajít už na oblečení. Nemají tam jenom věci pro děti, ale hodně rozšířili i sortiment toho oblečení. Takže tam toho mají fakt hodně, všelijaký značky, které se normálně takhle nedají sehnat, jenom na internetu. A mývají tam hodně ty výprodeje. My jsme ty kraťásky koupili snad po 70 korunách, takže doporučuji tam zajít mrknout. Já doufám, že jsem vás třeba nějak inspirovala a budu se těšit zase příště. Ahoj!